Po kratší pauze po dobu letošního veletrhu MWC se opět vracíme k Android aplikacím týdne. Tentokrát přišla řada na velmi mladou aplikaci, která ještě zdaleka není hotová, ale má v sobě rozhodně potenciál. Aplikace se jmenuje Insta Toolbox a nabízí přesně to, co naznačuje už samotný název. Různé nástroje, které mají vylepšit vaše fotky na Instagramu. Nejedná se však o pouhé filtry, v těch je ostatně velmi schopný samotný Instagram. Tady se bavíme o jiných originálních funkcích, jako je třeba rozdělení fotografie na několik částí, které na sebe navazují, čímž můžete vytvořit zajímavou galerii fotek. Nechybí třeba ani nástroj, který vám pomůže nahrát fotku do stories v původní velikosti. Jednoduše přidá nad a pod obrázek ohraničení navíc, kterému ovšem můžete upravit barvu, nebo lehce zprůhlednit, čímž se docílit občas opravdu zajímavého efektu. Dále je možné rozdělit jeden snímek na spoustu menších fotek do mřížky a z toho můžete poté klidně složit třeba koláž, která poté složí na vašem profilu dohromady jednu velkou fotku. Fantazii se meze nekladou. Do aplikace si můžete rovněž ukládat přímo fotky z Instagramu nebo z jednotlivých profilů získat profilový obrázek. Je tu dokonce i prostý videoeditor, pomocí kterého lze nastříhat další video na několik stejně dlouhých částí, čímž můžete mazaně obejít 12-sekundové omezení ve stories. Takové nástroje rozhodně nevyužije každý, ale občas se mohou hodit. Jen je škoda, že více funkcí aplikaci prozatím chybí. Již nyní je přislíben průzkumník, který vám najde ty nejlepší a nejpopulárnější hashtagy. Má se přidat i inteligentní asistent, který vám poradí vhodný popisek příspěvku a má být s aplikací snadné znovu nahrát na Instagram nějaké starší příspěvky, třeba z Facebooku. To vše a mnohem víc mají vývojáři postupně ještě přidat. Aplikace zkrátka ještě není ani zdaleka hotová, přeci jen má na kontě jen 10 000 stažení a je zatím pouze v betě. Na druhou stranu je ale také zdarma. Navíc až dostane nutnou péči, bude možná její oficiální plná verze vcelku užitečnou a kreativní hračkou.